Krásný den, je 25. května 2020 a ukážu vám, jak dopadla cuketa. Nezvládl jsem to, bylo hodně práce, chytlo to plíseň, chytlo to padly, pojďte se, jak ty listy poschly, je úplně zdecimovaná. Kdybych to dal na prodejnu, tak to nikdo nekoupí. No a já to zachráním. Už to bylo postříkané a Altron, použil jsem také Altron Silver. Tak a teď vám ukážu, jak já tyto rostliny upravím. A pak je vysázím a až budou v plné plodnosti, tak vám je takto natočím a ukážu vám, jak narostla tato cuketa. Tak, já si vezmu tady rostlinu, úplně strápená. To je neprodejný. Tady už je cuketa, tak musí jít pryč. Listy pryč, protože jsou chyceny padlím. Tady jsou listy ještě poschly, tak to očistím. Všecko, co tam nemá být, všecko to odkrojím a budu ji ošetřovat tak. A takhle to mám, ještě tady, aby to nebylo tak škaredý. Tady je taky cosi nepěknýho. Tak. A podívejte se. A mám základ. No a takhle to všechno upravím. Vysadím si je do nádob. Nebyl čas, nestihali jsme. Já jsem nestihal. Balit jsme nestihali, tady je taky cuketa. Takže vidíte, že se to dá se to zachránit. Díky Altronu Silver. Díky tomu Altronu Silver já tady tyto rostliny zachráním. Právě ten Altron Silver je na to, když ta rostlina je zdecimovaná, může být třeba kroupí, poničí to na poli, nebo vinohrad, tak se to tím postříká, aby se ty rostliny rychle zregenerovaly, aby se dostaly zpět do kondice. No, ale co ještě vyříznu, tak to jsou plody. Tady jeden, druhý plod, jde to ven a tady je třetí plod. Já potřebuju, aby to nasadilo, aby ta rostlina rychle, co nejrychleji, ano, se dala do pořádku a pak teprve, až bude mít listy a bude pěkně zakořeněná, to je jasný, tak se to přihnojí a bude to v pořádku. Takže taky se mě někdy nedaří. Loni jsem měl cukety úplně přepichový, nádherný. Chytali padly, ale zapomněl jsem to postříkat tím Altron Silver. Budeme muset, cukety jsou háklivý, takhle je vysadím a pak se budu chlubit, jak mě krásně narostly cukety. Tak v Boskovicích někdy. Naschledanou.